2, 1, go! Dlouhá 2, dlouhá. Slova 5, 150. Přes horizont, pravá 2, levá 2, pravá 7, 80, levá 7, 50. Přes horizont, pravá 2, levá 1, přes horizont, pravá 7, levá 2, 80, levá 7, pravá 3, levá 2, pravá 3, přes horizont, levá 3, pravá 7, 70, pravá 1, přes horizont, levá 7, 80, levá 1, levá 3, přes horizont, pravá 1, 50, pravá 2, Mezeš, přes horizont, levá 2, pravá 2, pravá 2, levá 2, Bacha, pravá 2, 20, levá 2, Řeš, pravá 2, přes horizont, pravá 2, dlouhá, levá 3, Řeš, 50, levá 3, levá 4, 100, přes horizont, pravá 4, levá 1, přes horizont, pravá 3, levá 2, pravá 1, 80, levá 1, levá 2, přes horizont, pravá 2, levá 2, pravá 2, přes horizont, 100, levá 2, přes horizont, levá 1, pravá 2, pravá 3, 100, levá 3, pravá 4, pravá 1, 60, levá 4, pravá 2, pravá 4, utáhne, levá 2, dlouhá, přes horizont, 50, pravá 2, levá 3, utáhne, za cílem, dobrý.